Bylo to právě 10. listopadu roku 1483, tedy před 540 lety, kdy se narodil do chudé rodiny Hanse a Margarity Luderových v německém hornickém městě Eisleben Martin, jako jedno z 9 dětí. Později si začal říkat Luther, odvozeno od slova Eleutherios, ospravedlněný. Záhy se rodina přestěhovala do Mansfeldu. Otec se pokusil zlepšit finanční situaci rodiny těžbou mědi a byl v tom úspěšný. Již v roce 1491 patřili Luderové k nejváženějším rodům v Mansfeldu. Martinův otec doufal, že pomůže svému synovi tím, že ho pošle na právnickou fakultu, aby se později mohl stát právníkem a měl tak zajištěnou budoucnost. Ale život Martina se vyvíjel zcela jinak, než si přál otec. Z pohledu času můžeme konstatovat, že to byl Pán Bůh, který působil v životě Martina a připravoval ho na velké věci. Stal se jedním z otců reformace. Z pohledu času můžeme konstatovat, že to byl Pán Bůh, který působil v životě Martina a připravoval ho na velké věci. Stal se jedním z takzvaných otců reformace, tedy duchovní obnovy středověké církve, která zásadním způsobem proměnila tvář Evropy. Stojím na náměstí Martina Lutera v Bielsku, tedy Bielsku Białej, v Polsku. Na němž se nachází také jediný Luterův pomník. Jen pro informaci, u nás se jediný pomník Martina Lutera nachází ve městě Aš, tedy na druhém konci republiky. Zdejší evangelický sbor totiž patřil k největším v Rakousku-Uhersku. Toto náměstí je součástí takzvaného Bielského Sionu. Za svůj vznik vděčí tolerančnímu patentu císaře Josefa II. Z roku 1781, který umožnil začít stavět evangelické kostely, školy, nemocnice či sirotčince. Výstavba těchto budov probíhala během 10 let. Od 16. století komunita v Bielsku patřila totiž k nejsilnějším v těšínském knížectví ve Slezsku. Název Bielský Sion měl evokovat a připomínat Jeruzalém jako svaté místo společenství věřících. Doporučuji navštívit toto místo. Slovo Sion se vyskytuje v Bibli více než 150krát. A v podstatě znamená tvrz. První zmínka slova Sion se v Bibli nachází ve 2. Samuelově 5. kapitole 7. verši. David dobyl pevnost Sion. Teď je to město Davidovo. Sion byl tedy původně název starobylé pevnosti Jebusejců, která se nacházela v Jeruzalémě. Pod Sionem se začala chápat nejen sama pevnost, ale i město, ve kterém se pevnost nacházela. Když král Šalamoun nechal postavit chrám v Jeruzalémě, do výrazu Sion se začal zahrnovat i chrám, i jeho okolí. Nakonec se výraz Sion začal používat jako jméno města, Jeruzalém, judské země a izraelského národa jako celku. Postupně se pak význam slova Sion v Bibli mění z pouhého fyzického města v pojem, který má spíše duchovní význam. Sion se používá jako obrazné označení Izraele jakožto božího lidu. Duchovní význam Sionu pak pokračuje i v Novém zákoně, kde se tímto výrazem označují křesťané jako boží duchovní království a hovoří se také o nebeském Jeruzalémě. V prvním listě apoštola Petra ve 2. kapitole čteme o Pánu Ježíši tato slova. Hle, kladu na Sionu kámen, vyvolený, úhelný, vzácný. Kdo v něj věří, nebude zahanben. Jsou to slova zaslíbení a naděje. V současné době eskalujících válečných konfliktů ve světě a na Blízkém východě jsou tato slova nesmírně aktuální. Budujme svůj život na Kristu, na tom pevném základě a kameni a jistě nebudeme zahanbeni a zmateni zkouškami, které se valí na tento svět. Neboť naše naděje je v živém Bohu. Jsme ukrytí v něm.
Přeji nám všem spočinutí v Pánu Bohu a den plný Božího pokoje uprostřed nepokojů tohoto světa.